Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás při poslechu podcastu Zapojme všechny. Dnešní díl budeme věnovat mladým lidem ze sociálně znevýhodněného prostředí, o tom, jak tam fungují a jaký vztah mají ke vzdělání. Vítám dnešního hosta, Ruth Veselou. Dobrý den. Dobrý den, ahoj, my se známe, budeme si tykat během podcastu. Rutka dlouhou dobu už pracuje pro Člověka v tísni, začala na kladenské pobočce, kde chodila pracovat do lokality Masokombinát. Má bohaté zkušenosti z terénu, pracovala na pražské pobočce a v tuto chvíli vede jako metodička poradenství pro mladistvé ze sociálně znevýhodněného prostředí. Rutko, ty moc dobře znáš prostředí sociálně znevýhodněné, pracuješ s mladými lidmi už dlouhou dobu. Co je podle tebe takové specifikum toho prostředí, které se pak odráží třeba i na vztahu ke vzdělávání těchto dětí a mladých lidí? Já myslím, že je velmi určujícím momentem ten svět, v kterém ty děti, mladí lidé žijí. My pracujeme s dětmi, kteří mají nízkovzdělané rodiče, ty rodiny těch našich dětí, mladých lidí, řeší vlastně veliký balík trablů, který vyplývá z toho, že žijí v tom vyloučeném prostředí. Ty rodiny řeší problémy s bydlením, s dluhy, s prací. To vzdělání v tomhle žebříčku vlastně se dostává až na okraj, protože ty rodiče sami o sobě nemají zkušenost, že to vede k něčemu dobrému. Nemají přátele, kteří by vystudovali a měli by se díky tomu dobře. Ten svět toho sociálního vyloučení je vlastně strašně malý. Je to takový malý uzavřený svět. Taková bublina, přes kterou vlastně není dál vidět. A ty rodiče přes tu bublinu nevidí to, že to vzdělání vede k lepšímu životu, proto taky vlastně u těch svých dětí za to tolik nekopou. A v tomhletom vlastně velikém balíku těch průšvihů, co řeší, se pak odstne úplně logicky a racionálně to vzdělávání až na konci, protože v něm nevidí žádnou perspektivu. Zvenku to chování těch lidí ze sociálně vyloučeného prostředí působí iracionálně. Všechno, co ty rodiče, ale stejně tak ty děti v té škole dělají, jejich chování, zvenku působí, že nemá smysl, že jde proti všem pravidlům, proti všem strategiím, které fungují. Ale je strašně důležité si uvědomit, že v tom světě toho sociálního vyloučení je to právě naopak. Vy, abyste tam fungovali, tak musíte přijmout strategie toho světa sociálního vyloučení, které ale bohužel, když přijmete strategie, které jsou úspěšné v tom světě sociálního vyloučení a tam se adaptujete, tak je to vlastně na druhou stranu, ale strašně nefunkční v tom světě venku. To sociální vyloučení definujeme, to je taková jako jednoduchá definice, že to je proces, kdy jedince nebo skupiny lidí vytlačujeme na okraj společnosti, na okraj a tím je jim znemožněn přístup ke zdrojům, co mají ty ostatní. K právě ke vzdělání, k bydlení, k práci. A to vyloučení má několik parametrů. To jsou strukturální příčiny, to je politika státu, politika měst. A to ty lidi nejsou schopní svým chováním ovlivnit. A pak příčiny vnitřní, které už vycházejí ze samotného chování těch lidí, které jsou ale zase ovlivněny tím světem okolím. On to je začarovaný kruh a v těch kruzích se vlastně pořád pohybujeme. Všechno se tam vlastně cyklí. Cyklí se tam nevzdělal, cyklí se tam chudoba. A tohle je vlastně potřeba, ty začarované kruhy, které vlastně od začátku do konce se v nich v tom světě sociálního vyloučení ty lidé pohybují, je potřeba nějak přetrhnout. Jo. Teď jsou vyloučení prostorové. Já jsem právě pracovala na tom masokombinátu. Masokombinát Kladenský už je zaplať pánbůh zavřený, ale je to vlastně lokalita, s kterou mám nejhlubší zkušenost. Pracovala jsem tam třeba 10 let. To byl opravdu masokombinát, proto se tak jmenuje, proto se mu tak říkalo. Byl zakladnem u lesa, autobusy nám opravdu jezdily párkrát za den a jediná jiná cesta byla půl hodiny pěšky lesem na vlak. Když se odstnete v takovémhle prostředí, tak najednou nemáte žádné srovnání s tím okolním světem. Nemáte proč se snažit být lepší. Jedna paní, která tam se nastěhovala, což byla paní, která normálně fungovala, akorát jí to Kladno nabídlo jako náhradní bydlení, tak mě říkala, že se po týdnu přestala česat, protože to najednou ztratilo smysl. Protože v tom světě, kde v
tomhle světě to najednou prostě nemělo smysl snažit se nějak na sobě pracovat. A tak je potřeba říct, a to vlastně patří i k tomuhle místnímu vyloučení, že tam ti lidé, že to není žádná komunita, ty lidé tam nejsou dobrovolně, většinou se tam dostanou právě z nějakých vnějších příčin. Na tom masokombinátě to fungovalo, tam měla vždycky rodina i vlastně velká měla jednu místnost, ale nikdy ten byt nemohli opustit všichni. Vždycky tam alespoň jeden musel zůstat, protože kdyby ten byt opustili všichni, tak jim někdo vykopne dveře a ten byt vykrade. Jo. Tak, takováhle atmosféra tam je, tam se drží nějaká sounáležitost těch větších rodin. Ale že by to bylo místo, kdyby to byla nějaká komunita, kde ty lidé spolu fungují, takhle to opravdu nefunguje. Spíš, když tam byly čarodějnice, tak se rozdělávalo 10 ohňů, protože tam nikdo nechtěl sedět u společného. Takže je to místo, které je vyloučeno místně, a vlastně já sice popisuju ten masokombinát, ale opravdu ty vyloučené lokality jsou to v těch principech trochu přes kopírák. Je to místo vyloučené místně a místo, kde ty lidé nechtějí být. Jsou tam s lidma, s kterýma tam nechtějí být. A místo, které je prostě místo úplně beznadějné demotivace. Jo? Ty jsi mluvila o těch kruzích a je potřeba je přetrhat. Máš nějaký příklad, kdy se to povedlo? To musí být ale hrozně těžký, když už jsi v tomhle tom prostředí, tak přetrhávat ty kruhy je náročné. Je to vlastně strašně těžké, protože to prostředí je na jednu stranu i vaše záchranná síť. O tom je studie Jakuba Steinera, ekonomie sociálního vyloučení, moc hezká, kde on to popisuje, jak vlastně my normálně věříme v právní stát, věříme, že když podepíšeme smlouvu, tak to platí všem těmhle mechanismům a důvěřujeme tomu státnímu systému. Lidé v těch sociálních vyloučené lokalitě tomuhle moc příliš nevěří. A jejich záchranná síť není náš sociální systém, ale je ta rodina. Ta širší rodina, která vlastně, když se odstanete v nouzi, tak když přijdete obydlení, tak vás vezmou k sobě a moc se neptají, proč to tak bylo. Když nemáte peníze, tak vám půjčí. To je vlastně důležitý moment v tom, tato solidarita té rodiny a pomáhá to těm lidem, ale zároveň je to svým způsobem past. Protože kdybyste se snažil a vydělal si něco navíc nebo získal nějaký benefit, tak se zase v tomhle vlastně solidárním systému rozplyne, protože vy stejně jako pomohli vám, musíte pomoci jim. Takže jakákoliv investice, přesně jako vzdělání, to, že budete vy individuálně 3 roky studovat a investovat do svého vzdělání a pak třeba přinesete větší výplatu, tak se ty peníze zase rozplynou v tom solidárním systému rodiny, protože se počítá, že když vám bylo pomoženo, tak stejně pomůžete ostatním. Takže vlastně z té individuální snahy nemáte žádný individuální zisk. Teď spolupracujeme s jednou slečnou, říkáme jí Anička, která je právě z vyloučené lokality, která vlastně i vlastně přes velké výchovné problémy, zpočátku byla pod dozorem OSPODu, se jí podařilo vystudovat střední školu s naší pomocí. Teď dokonce si dodělává maturitu, odstěhovala se od rodičů sama, což vlastně je hrozně netypický v téhle komunitě, protože většinou se odstěhujete jenom k partnerovi, ale se opravdu emancipovala, odstěhovala se, studuje. Je to pro ní náročné, protože se musí vedle toho studia uživit, takže pracuje, zhorší si známky, ale teď jsme vlastně narazili na to, že ona nemůže od systému čerpat žádnou pomoc, protože jeden její příbuzný, který je v exekucích, si na ní nechal posílat peníze z výplaty. Přesně ta Anička, která by svým osobním velmi těžkým snažením by se dostala dál, tak zase, protože fungují tyhle solidární sítě, musela pomoct té rodině, protože jinak by se od té rodiny musela odstřihnout. A to odstřihnutí je vlastně to, že abyste se mohli individuálně vyšvihnout, tak se vlastně musíte odstřihnout od svého velmi pevného a hlubokého zázemí. A je to vlastně strašně těžké. A když to ty lidi udělají, tak se ještě ocnou v tom vlastně vnějším světě, který není moc přátelský a kde vlastně schytávají ty stereotypy, které se od té jejich skupiny říkají. Tam najednou jim čelí. Když žijete v té bublině toho sociálního vyloučení, tak jim tolik čelit nemusíte. Když se dostanete ven, že snažíte právě vyšvinout, tak tomuhle čelit musíte. My se to snažíme vyřešit a doufám, že se nám to povede, ale je to jeden příklad za všechny. Tohle se vlastně několikrát zopakovalo, že to osobní, individuální, vlastně ta snaha se individuálně z toho dostat, vede k tomu, že musíte opustit to svý rodinný zázemí, který je pro vás velkou jistotou. Ještě jeden příklad toho přizpůsobení. My jsme k přizpůsobení tomu systému a pak se člověk chová racionálně tím, že najede na ten systém toho chování v těch lokalitách. Jeden tam právě zase nastěhoval pán a ten platil elektřinu, jediný na tom masokombinátu. A pak mu přišly strašně vysoké účty, protože se ukázalo, že spousta rodin se píchla na jeho elektroměr, protože byl jediný, který tam jel. Tenhle pán samozřejmě přestal taky platit, protože proč by to dělal, když to platí pak za 50 sousedů. Když tam ráno nikdo nestává do práce, protože práce je daleko, protože vlastně nemůžete najít, tak pak nikdo nechce stávat ani do školy. Jo? To, že se tomuhle prostředí přizpůsobíte.
Je strašně silný a fakt to pak nefunguje v tom prostředí okolí. Ještě jeden důležitý moment s tím přizpůsobením. Ten svět v tom sociálním vyloučení, v tom světě chudoby, je strašně netrpělivý. To je vlastně strašně důležitý moment i v chování těch našich dětí. A to, co je vlastně nejvíc iracionální a co člověk vlastně vždycky na to naráží, že ty děti přemýšlí opravdu, domýšlí své důsledky 5 vteřin napřed. Jo. Dělají věci, které stejně jako jejich rodiče, vždycky výplatu utratí hned. Nedomýšlí, půjčí si velké peníze. Nedomýšlí důsledky svého jednání, ale taky trochu proto. Zaprvé, jak jsem popisovala, všechno, co si schováte, se stejně rozplyne v tom společném majetku té komunity. A ve světě, kdy ta budoucnost je tak neradostná a nemáte žádný vyhlídky, že by to mohlo být lepší, je prostě iracionální do ní investovat a racionální je si užít tenhle moment, když to jde, protože ta budoucnost je nepřívětivá a nic dobrého vám stejně nepřinese. Ty lidi nemají žádnou víru, že by se to mohlo nějakým jejím konáním změnit. Já bych se ještě vrátila k rodičům a podpoře vzdělávání v tomhle prostředí. My jsme zvyklí se svými dětmi pracovat, spousta dětí, které nastupí do mateřské školky, tak kreslí, čteme jim, s těma staršíma přece jenom sledujeme školní úspěchy, neúspěchy, popřípadě jsme schopni jim pomoct. Předpokládám, že v prostředí, kde i ty rodiče mají nízké vzdělání, tady tohle je už takový počáteční krok k neúspěchu, jak se s tímhle s tím dá třeba pracovat nebo se s tím vyrovnávat. To je z mého pohledu vlastně velký problém našeho školství, že od začátku s tou podporou rodičů ve velkém počítá. Se právě počítá s tím, že rodiče naučí děti malovat, než půjdou do školky, říkat básničky. Pak s nima celou dobu studia čteme, že je motivujeme, že je finančně podporujeme. A lidi, kteří nemají vzdělání a žijí v opravdu velkých problémech a opravdu v tom vzdělání nevidí žádnou perspektivu, tak tohle pro ně není tak důležité, anebo to třeba ani neumí. Jo. My jsme měli právě zase, se vracím ke svému masokombinátu, maminku, která měla prvňáčka a strašně jí šlo o to, aby to dítě dobře fungovalo. Domluvali jsme doučování a tak dále a v nějaký moment ona už vlastně nerozuměla těm úkolům z první třídy. A když pak musíte 6letému dítěti přiznat, že tomu nerozumíte, tak radši řeknete, že celá škola je na houby. A vlastně tenhle ten moment byl to, kdy vlastně ta maminka to přestalo být pro ní tak důležité, protože najednou mu neuměla pomoct ani v těch 6 letech. Natož dál, jo. A ten systém by měl opačně umět tyhle ty děti chytit a podpořit, protože ten handicap narůstá v podstatě od začátku. Ty děti už tam jdou, ty rodiče bez těch základních znalostí, co mají jejich vrstevníci. A ten handicap jenom celou dobu narůstá. A vy žijete v prostředí, kde vlastně od začátku pak jste jenom utvrzovaný v tom, ty děti, že něco vám nejde. Jo, od začátku jste v něčem pozadu, od začátku nemáte všechno správné vybavení a něco vám jenom nejde a jenom se to zhoršuje. Ten okolní svět na vás nahlíží, jako že vám něco nejde a pořád vám to připomíná. A je to takové sebenaplňující proroctví. Pak si opravdu začnete myslet, že jste k ničemu a na nic nemáte. A opravdu povídání s těma mladýma lidma, který s náma spolupracuje, to strašně častý příběh. Většinou, když se zeptáte, proč nejdou na střední, tak řeknou, že jsou blbí, že na to nemají, že stejně žádnou školu nevystudují, protože na to nemají. A jsou v tom utvrzovaní vlastně od začátku té školy. A strašně důležité je, aby ta podpora v tom nemá člověk v tísni výhodu, že my pracujeme vlastně s malými dětmi už vlastně v předškolním věku a ta podpora tam, kde působíme, je až do toho vlastně konce střední školy. Je potřeba vlastně už od začátku se snažit tenhle handicap překonat a nahradit vlastně ty rodiče, kterými ten systém počítá a který ty dětem tu podporu dát nemohou nebo neumějí. Ale tady může být i role školy nebo učitele, který trošku podpoří tu sebedůvěru u těchhle z těch dětí. Když se podíváš zpátky u těch dětí, kterým se povedlo překonat tyhle ty věci, podařilo se je dostat na střední školy a třeba i tak, že se na té střední škole udrželi. Co oni nebo třeba i ty považuješ za důležitý krok v tom, že se jim podařilo přetrhat tady tyhle ty zažité vazby a kruhy toho sociálního vyloučení? Z mojí zkušenosti i ze zkušenosti a vyprávění lidí, kteří opravdu uspěli z tohohle vlastně složitého prostředí. Vždycky nemluví o systému, který by jim pomohl, ale o nějakém dobrém člověku, který si jich všimnul během jejich vzdělávací kariéry, který si všimnul jich individuálně a osobně, který jim právě neříkal, že všechno neumí a že jsou nemožní, ale všiml si, že něco umí, že něco dovedou. A vlastně většinou opravdu i v příbězích těch jako úspěšných lidí, teď vydali bratři Bangové knížky, vždycky to je dobrý člověk, dobrý učitel z hudebky, soused, který si jich všimnul, dal jim zažít to, že vlastně někoho individuálně zajímavý,
že si všiml jejich nadání a nějakého potenciálu. A tohle vlastně, to, že ty děti někdo takhle podpořil, že někdo zpřetrhal tohleto proroctví, že jsou k ničemu. Vlastně oni chápají, jak vždycky zpětně popisují tak, že to byl ten moment, kdy si začali sami věřit a kdy si začali říkat, že by to možná šlo. A co je nakoplo k tomu vlastně bojovat dál a vidět nějakou, totiž právě se vracíme k té naději, jo? Vidět nějakou naději v tom, že to snažení k něčemu vede. Jak ty vnímáš roli školy v tom procesu? Může to být možná ne škola, ale konkrétní učitel. Pokud někdo by chtěl těmhle dětem pomoct, co je takový zásadní prvek, na co by neměl zapomínat, co by měl dělat, jakým způsobem jim vlastně může pomoct nahoru? Já si myslím, že první a poslední, a na tom taky je založená celá ta naše práce v Člověku v tísni, je individuální přístup ke každému jednotlivému dítěti. Každé to dítě má svůj příběh, svoje traumata prožita. Je strašně důležité se ho všímat jako jednotlivce a ne jako skupiny. To je opravdu přesně dobrý člověk v jejich životě. Je důležité od začátku si dětí takovýchto všímat. Je důležité předcházet těm malérům, nabízet pomoc od začátku, ne když už je nějaký problém. A v tomhle ta role těch učitelů strašně důležitá. My jsme měli jednoho kluka, co nastoupil na dobrou, se nám podařilo dostat na dobrou střední školu. A on nám pak říkal, že když do té školy nastoupil, tak nerozuměl třetině slov, který tam ty učitelé používají, protože byl ze základní školy, která nebyla moc dobrá. A nikomu to neřekl, nikomu se s tím nesvěřil, protože to je vlastně ostuda. A pak z té školy odešel, protože když nerozumíte třetině slov, co se tam používá, tak nemůžete vystudovat. Jo? A je právě potřeba se vlastně velmi citlivě těch dětí všímat už od začátku a tu podporu velmi individuálním dát k pomoci a zároveň využít. A v tomhle ty učitelé je mají nejblíž. Jo? Ty učitelé jsou s nimi dennodenně, ty děti tam mají nejblíž. Pak prostě je strašně důležité spolupráce všech institucí a neziskových organizací, aby se spojili k podpoře toho jednoho individuálního dítěte v jeho nejlepším zájmu. Ta rodina má opravdu strašně velký vliv na to, jak to dítě funguje. Dokud to dítě žije v rodině, tak je to vlastně úplně zásadní vliv na fungování toho dítěte potom ve škole. To znamená, že ideálně, když ten učitel zaregistruje nějaký problém u toho studenta a když tam je, na koho se obrátit, třeba na nás, k poradce, moje kolegy, tak je důležité udělat most mezi tou rodinou a školou. Snažit se o to, aby rodina přestala chápat tu školu jako nepřátelské prostředí, ale jako spolupracujícího partnera. Tohle je strašně důležité, nějak to komunikovat s těma rodičima, přesvědčit je, že to vzdělání je důležité, aby oni potom přesvědčili ty děti. To je samozřejmě strašně těžké, a jsme v tom jako neúspěšní. A druhá věc je zapojit do řešení ty situace co nejvíc jako vlastně pomocných institucí nebo úřadů. Ty děti nejčastěji vypadávají, když už se dostanou na tu střední školu a nějak se tam zajedou. Tak jedno z velmi častých důvodů je nárazový zhoršení té situace té rodiny. V tom vidění světa těch rodičů, kde opravdu to vzdělání je úplně na posledním místě, protože v něm nevidí perspektivu, je první, co při jakýmkoliv větším průšvihu pustí a už do něj nic neinvestují. Takže je důležité těch dětí si všímat individuálně té role toho učitele. A když zaregistruje nějaký vzdělávací problém, zkusit tomu předcházet a tomu studentovi pomoci, nabídnout doučování, nabídnout možnost si o tom popovídat. Důležité je zkusit zprostředkovat ten most, protože ta rodina strašně často ty instituce chápe jako nepřátelské prostředí, protože jim taky pořád je jenom něco vyčítáno, co jako nedělají správně. Tak je důležité, a to taky dělají moji kolegové, udělat jakýsi most mezi tou rodinou a tím dítětem, aby společně spolupracovali v nejlepším zájmu toho dítěte. A pak je důležité, pokud to jde, pomoci té rodině v tom řešení těch, což je krok dál, ale i v ideálním světě, kdyby se mohli takhle spojit všichni ty hráči okolo toho dítěte, pomoci té rodině s vyřešením těch nejzásadnějších problémů, aby pak vlastně byl prostor pro to, aby to dítě mohlo studovat. Člověk v tísni má výhodu, že vedle kolegů, kteří se věnují vzdělávání dětí, máme kolegy, kteří pracují jako terénní pracovníci a dluhoví poradci. Ty naši kolegové mají za úkol, protože jsme si opravdu vědomí toho, jak závažný je ten vliv té rodiny, tak ty moji kolegové mapují situaci v té rodině a asistují při řešení těch problémů. A kdyby se povedla v tomhle směru ta spolupráce škol, neziskových organizací a dalších jako pomocných institucí, tak by to opravdu výrazně pomohlo těm dětem ve studiu. Pak už bychom řešili jenom, co jim v té škole nejde a ne to, že tam nechtějí zůstat nebo že rodiče to nepodporují a tak dále. Čím vidíš úspěch, nebo co může být úspěch? I třeba malý krok, to, že někdo vystuduje střední školu, má maturitu, je skvělý, ale na té cestě je spousta takových převratných bodů. Musím říct, že vlastně všechny ty, když já si zpětně představím, jak jsem studovala, já jsem normálně vyrůstala v takový vysokoškolský rodině a rodiči mě celou dobu vlastně strašně podporovali. Když si to vezmu zpětně, kdybych tuhle tu podporu neměla, tak opravdu si nemyslím, že bych vystudovala.
je to vlastně, jak si říct, první, kdy ty děti, které tohleto překonají a opravdu vystudují, jsou daleko větší frajeři v tomhle ohledu než jejich vrstevníci, protože to stojí, je to opravdu veliký boj, jo. Ta naše práce je hodně neúspěšná, jo, protože prostě pracujeme s dětmi v strašně složitém věkovém období. Ta puberta je prostě složitý věk a u těch našich dětí je násobená vlivy toho prostředí, kdy všechny ty nebezpečí